Ach, Jamesy, Ano, ano, jsem tak šťastná, že naše citrony konečně vyrostly já taky. a vyplodily ovocné citronové citrony. Já vím, představ si, můžeme dělat limonádu, citronový koláč se sněhovou pěnou. Myslím, že citrony jsou nejcennější majetek, který máme. Souhlasím. Myslím, že bychom měli jít do banky a získat úvěr. Vlastně i citronové pojištění. Myslím, že máš pravdu. A pak si půjčit peníze a používat naše citrony jako majetkovou záruku. Skutečně miluji naše citrony. Jenom si to představ. Život plný citronů. Já vím, všechny ty překrásné citrony. Nekonečná možnost. Nekonečné možnosti, jsou tak krásné. Přála bych si být citronem. Kdybys byla citron, dal bych si tě na poličku a vážil bych si tě, jako si vážím všech našich citronů. To je tak krásné. Snažím se. Jenom doufám, že ty coury nekradou naše citrony. Víš o těch nezbedných courách. V této komunitě máme pár citronových cour, ano. Ty zatracené citronokradoucí coury. Nikdo nám nevezme naše vážené citrony. Hej, neuběhlo už 10 sekund od doby, co jsme se naposled podíleli na naše citrony? Uběhlo 10 sekund od doby, co jsme se naposled podíleli na naše citrony. Co to? Hej, co to sakra? Je to citronová coura. Ta coura krade naše citrony.